Kefusky, mám ten let's play z GTA 5 a předem bych se chtěl teda omluvit jenom, že už dlouho nevycházel žádnej. Bože, nevycházel videa, ale měl jsem ve škole sledletky, takže se to nedalo. A v dnešním let's play si třeba... Napadlo mi, že jsem si třeba mohl jít na letiště a... Ráda vypem. Ne. Na letiště a skočit si padáčkem. Kde to by mohlo být třeba dobrý. Tak, ne. First person zkusíme. Tady máme ručičky. Tady máme motorečku. A to ten bolet se mi nelíbí, necháme ho. Ne. No, ne, ne. No tenhle ten je, ale tak akorát, ne. Tak akorát tohleto. To necháme, zvedneš to, kámo. Ne, ne, to je úplně random, já jsem to zrovna, úplně teďka jsem to jako zapnul. Zase řekl, že jsem dlouho neobnovil můj kanál. Že tady to máte. Tak. Mám tady napsaný cheat na papíru, na letadlo. Padáček mám, takže to je... To je dobrý, to je dobrý. No. Akorát já mám tady zasnuto, aby nebyl vidět žádný odraz, protože jsem to, teď jsem vymýšlel z knížek. Takže tak. No, teďka si musím tady učítovat lezadílku, jenže já na to vůbec nevidím. Ne, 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 ne. Tak. Vždycky z té motorky spadnu, to je. Aspoň se nerozbije, ale to motorka, to auto to se vždycky rozbije. Takže rychle si musím načít do letadla. Krása, to vůbec nevidím. Dobrý, no. No, maximálně, že by si nějaký ukradl, ale... Načítuju se, takže... Jo, dobrý, já jsem se tady teďka tak docela šikovně položil. Mám už poměrně helikoptera, sakra. Ale... Dva. Počkejte, tohle, jedna, tohle, je tohle. Takže se stáří mě zabiju, že to nestihnu. A to doufám, že ne. Dobrý, to stihnu. No pojď. Tak dobrý. Ne, tady tohle ten, to je hajzlík. Ne, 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 ne. Dobrý. To je zlíčat. Dobrý. No. Za chvíli by nás měli přestat honit, ale nevím, za jak dlouho. Ale taká, za chvíli, nevím. Letíme most? Ne, to už nestíneme, to je jedno. Dáme nějaký triček, ne? Stačí. Budeme celou cestu tady dělat obletu. Mám docela dost životu, nevím, jestli to vidíte. No, to je zbytečný to tady zmiňovat tohle. Takže si někam poletíme a vyskočíme si padáčka. Letíme. Celkem mi v poslední době začalo docela bavit skákaní padákem. Ne, vidíte ty čárky, to je špatný. Právě chtěl by nebylo vidět, ale to nebude. GTAčko bude vycházet asi každý den teďka. Bo budu se snažit, aby mohlo vycházet takhle. Budu se snažit, ale teďka jsme měli čtvrtletky celý týden, nebo no, až do dneška, až do čtvrtka, ve čtvrtek jsme psali poslední z matiky. A dostal jsem trojku, ale jinak mám... A naštěstí mi vychází jenom dvojka, takže to je pohoda. Je to, jestli tak vletíme... Jo, počkej tady, mě něco napadlo, teďka mi napadl fakt dobrý nápad.
Já nevím, jestli jste to zkoušeli, byla tě tady na mančile, ale to není, tam. Tam vzadu. A sjet to třeba autem, a to je fakt jako sranda, když se to auto totálně rozseká, tak je to jako... Fakt hustý, já jsem to asi 4x zkoušel. Ještě s Davidem jsme to dělali, ale je to jako fakt prdel. Ještě baví mě to, to je sranda. Co pokusím tam nějak jako přistat s tím, ale když tak... Když tak, kdybych to nepřežil, tak se asi tak to pak střihnu a ozvu se tam, až budu nahoře. Že tam asi doletím lanovkou, protože nějak... Jako řekl jsem si, že budu šetřit, mám tady zatím asi 1000 korun, ne, 1000 dolarů teda, sorry. Tak to je nějak 27 000 korun. No právě si plánuju koupit vrtulník, ale ten stojí... To stojí 300 tisíc a já mám teprve tisícovku. Tak, zkušenou mám padák. Padáček máme, dobrý, rozebři se. No tak. Tak, super. Tak, počkej, já si teďka pokusím přistát. Jako fakt takhle bez srandy, lidi. Jo, to dáme, dobrý. Tak, pojď. Pohoda, jo, to dáme, pojď. Jo, dali jsme to, dobrý. No, takže musím se tady napíkat dát cheat zmenšený počet hledaností, protože jich hledá fakt dost. Tak, R1, R2, tak, dobrý. No, dáme si cheat na auto a asi jeden tohleto, protože to je jako fakt sranda. Taky sranda na limuzínu, ale... Já na ní nemám cheat, ten mám napsaný na počítači a tady zrovna nemám. Mám dole. Tak jo. Počkej, to je R2, L1, R1, L2. Tak, tady máme své auto. Jdem to sjet, lidi, to bude. No. To bude to jako fakt sranda, já jsem to zkoušel. Ne, sakra, zastopí to mý rádio. Vypnutý. Rádio úplně nesnáším. Motorky, krosky, si má to taky sranda. To můžu udělat třeba příště. No tak, jedem. A teďka nebudeme jezdit jen tak jako trošku, že jako po cestičce, ale pořádně brutálně do toho, wow. Pořádně hlavou. Ne, vyrovnáme to. No, teďka už to vůbec nejde ovládat, teďka už to prostě jede samo. Ty krásky. Už to vůbec neovládám prostě. No, počkejte, až pojedeme, až dojedeme. No, já chci dát nějaké sklo. To je moc takový nudný tady tohle. Tak pojď. Už to ani nejde, no. Vím, že si ani nefunguje motor. Ty krásy. To je mega. Já jsem to zkoušel, toto fakt uměkám. Ještě pojď, jedem.